Hej, zase u dalšího, dneska další update, ano. Dneska jsem updateoval Shoutout Emilou. Dělal jsem masku a za ty šípy, která mi... Já tady šady šípy mám tak já, když mám... Ne masku papeta, ale... Bude to znamená, že Shoutout musí papet, jo, aby to bylo dobrý. Použijte zase, hej no. Tak jsem to musel udělat takhle, aby už tam nikdy nic nedal. Pak jsem tady dal seda, aby to bylo hodně, konecky, že jí Longos byla podívej seda už hodněkrát, ještě zbývá Candlecat, to by mohl být tamhle zádu. A jo, to je napravdu, že by byly tak jako tří, já mám se koukat na se, jak to nestanu, že jo, v tom filmu. Ošklivý, špatnej a dobrý? Tak jak to bylo? No zapojení, tak tam se co bude, tam se něco učím zlodění. Jo, to je tak zase 20 za kovnu. No, 20 to fakt je, no, ale budu uznat, že lidi musí chodit a ne furt s vozíkama, že jo. Tak si jak u ráku. Pošli si pořád s vlakem, když máš cestu, po který jít dál, ne? Čemu vlak? Vlak je nám na vzdálenosti hodně. Ale ty domy, co jsou prostě jiné džungly, ty pady hodně dobře než s kolema, že jo? Ale tohle se netvářil, když jsem se díval na iSeta, a když jsem už dělal nové video, tak jsem se já na telefonu a vyšlo, myslím, že rozbáral lze dělat, ale to je aspoň pohled i zase tvé strany. Já si myslím, že rozbáral je fakt skvělá, he? Cože se sejí z toho roce z pirátské stránky, tak je to lepší. Než se musí kupovat, lepší je to cesty pirátské stránky, vždycky lepší. Tak z těch, který já vím, který já už požívám, někdy pěstí sengy jsou lepší, někdy mají věje, ale těch je myslím, že málo nejich nemůže jich víc. Tak. Tam ty šipky, tam je to docela štvalo těch cidok, já nevím. Ty cidoky nejsou. Kdybyš jít o toho stumu, jo? Ty kokos. No, neříkám nic. Jo, vlastně, bože, ten stum je vlastně živej. Jo. Taková chata, to by tady bylo, bože, kupce, tak zdáleně. No, vlastně, se nejde pobíž toho do domu. Já bych chtěl ještě dělat ten chýši, a to by bylo asi tak všechno, co bych tak ještě dostavil a stavil. Ale jo, já jsem si myslel, že to ještě znova mi nebo se nechne a udělat to znovu. To, že je pak tam mát, jo, tady domy, tak jsem říkal, že ej, proč ne, je to taky dobrý nápad tady udělat taky doma, ale to nebylo tak upuštěný. Opravdu? Cumata, to je nic. No nic, tak jde nás zbět. Tohle asi bude oni. A to už. Ten se zbude jako tady tomu, jo? Kdyby asi zajímalo. Takže no. Prostě nebudu. To dobře, já jdu. Můžu říct, že to je fama. Ahoj. Bude to akorát server, pokud vám to nedochází. To je asi ženo, protože to aspoň určitě. Kup to ne. Tak by to neudělal. Kup to dveřu víc, než. Jo, pak. Jo, to je to ven, to je asi ovce, ale. Prostě
Jeden hit? Všichni. Než. Tak. Nic jste neviděli. Bude to akorát nejvíce server. Fakt. Nekecám, fakt bude akorát server. To by mě nápad tady dávat. Tolik ovcí a bude se akorát server a bude to se to načítávat a pak celý server spadne z toho, že je tam je edit, musí se to trochu stumit. Prostě ty jako nemají co dělat to chce, protože to ten se utáhne a spadne to celý a zahová ten. Takže se to musím teďka zahovat, jak to teďka je tady na tom stádiu. A uvidíme. Protože jsem teďka nedělal žádnou zálohu. Po každý, ale teď to dělám, protože je to tady všechno nový, že je postavený, všechno nově udělaný. Tady to někam vede a já si myslím, že to nevede zpětně, protože jsem se ani dělal, že jsem. Ale. Je vybušený. To je ta chata, čtu vím. Pak to ještě jeden, ale to je ten. Je to ten druhý scéně. A tam čunga je wow, kam. Pojď nám teďka odejít, protože vím, že tady furt něco stavím já, než jedno by taky něco stavil, ale nestaví. To spíš to něco předělává, spíš dává. Furt na mé postavy, který se, ve kterých videích jsem říkal, nešáhat na to, jasný. Jako na Senna, na to on si nekaže. Senna, no, udělal jsem tak, jak jsem ho udělal. Protože mi to nějak nevycházelo, že u Senna. U Mungusa je tam je to jasný, protože to je jenom dlouhá kost. Protože si to je hlava a jeho zbytek jsou jenom kosti. A dlouhý. Už ho vím, ale já jsem aspoň přidal za ty šipy, které jsou vyhodnější, protože jsou to no, jak to říct, aby to ne na toho žádné řešení k tomu, že ej, můžete mít něco jako mít nějaký šipy, které dokážou zabít jen ránu a můžu i sledovat oběť. Jo, tedy šipy, to bude napadat čeho nebylové. Hej, protože šalim má, si myslím, že jej, když furt ten jeho celý, celá moje postava, ale nějaký velký vzorek. To je šípy, pokud to udělá ještě jen, tak tam je šípy, ale to. A šalim, ten jeho pá. U těky to je, se není to nic dávat. Já jsem byl, že jsem hrál kytaru. To uvidím já, pak na tom kytaru, jo. Nebo že to bylo tý šestý vrazem. Kus vrazený, že... A já jsem si, že tam seděl. A... Šel do mě taky. Tak jsem dostal, že jo, bož. Vy se dělali, když může se... To sta. Já vím, že on byl si... Že ten kost je větší, jo, ale... Možná bych udělal RSB, ale... Když jsem zase na ovce, jak upadla, tak... Je to crazy. Když se tady co jim, je to ten mix, jo? Je to tvojoch, kdyby jas, taky se šípy jsou tady. Máme dole. Protože furt tu musí být dole než nahoře, že jo. Šípy se musí jít nahoře. Ty šípy ušel jsem si dole. Aby kurce nekoukají na zadek,
jo. Umí jaký teha, protože si já nějaký teho, že jo. Protože Hongos potřebuje nějakou hudbu. Já taky to je pojena s Hongosem. A to je jedna hudba. Myslím, pojena. A já budu říkat, já. Budu hrát, tak jako budu už to hrát. Ale ty oči tam původně není být, protože bez nich by si bývaný vypadal jako prázdný, že takový pálenko, že s tam prázdnýma těma očima, ale s těma býma očima, co je animatronici, to má jiný nádech, takže budu se bát Longlose víc, než se nedá, protože Longlose, který se nebojoval a bránil. Jakně tak. Jako Longlose vás vždycky zrašení u těch Steinhardta, Kanokrata, Kanodoga, když Kanodog chce vaše kosti, že jo? Kanokrát, to nevím, Set, ten vás chce může smát a táhat. No tahat. To vás prostě nějak společně rozdělit a to vás tak buchutná, tyhle. Ale by se těchil Silen, to je ještě horší, protože on furt vydá zvuky a má jazyk, že jo. On tam měl ještě zuby, že jo. Já mu ty zuby budu dělat, protože by jsem tím jako, já mu tam nechal na jazyk, to vlastně. Jo, ten úvodní kolo se nepovedl, to už teď vidíte rovnou, že jo, úvodní kolo se nepovedl, protože to má být tady nahoře a ne dole. Tak jsem říkal, no, tak to bude poch, jak si vyně, ale a i tak to bylo tak divně, jak má to úvodní kolo. To mělo, to je nahoře, že jo. Bylo to tak vypadá, jak to vypadá. Nechám to tak, to je, a nebudu si toho všímat. Stejně se uši našeho ojmejové a mé postavy. Zase nejlepé. Když si z toho těch soch nešim, tak z toho šma nebudeš. Jenže on ti furt kepuje. Šalim milé, že jo. Podle mě jo. Možná. Tebko jsem trochu. Bože, kde to se toho trochu dozdělal, jakože je fakt tý ne klíčce, je to nějak klec na boku, je to spíš takový kruh, který je prostě jenom ta štopka vidět, ale to co je zavřený na boku, jenom ta štopka vyleze ven z jiný díry. I počet na toho kolosovi, já jsem říkal, že se toho hledu, to se určitě toho nebo. Živě ještě jdu. Ale on myslím, že já nic jiného. On se podíval, já se vrci, mu tu dělal znova. Zobení. A tak ty to zatrhnu, viď. Tak jsem to dělal, jestli to bude dělat to, co nechce, ne, ty šablony, tak jsou to. Já vím, co ukazuju, jo? Ukazuju, co na tohle místo, protože tady se to bouknu tím a tím. Pokud to mám bouknu i z druhé strany, ať to bouknu i z té strany. Protože on to bude vypadat jako X-ko. Když jsem to posunul stejně, tak ji musím dát znovu. Ale to se týče, tady teď musím znovu. I tady jsem byl tam udělal ten kříž, tak to pohne, ale to znamená, že tu prostě může kdykoliv skopat. Ne, nechám tam jeho jeden, ten, nebudu tam dělat druhý. Nehodu. Papetová maska, jednoduchý. Zde se mi pár takhle, pěkný. To bych nechal pejt, aspoň. Tady, co tady, tady jsem nic změnil. Co? Tady to asi nechal vybejt, ne? Myslím, že jo. Vím, že to bylo jo, a ne jako ptáku, to je. On je jiný, já tady tu vedu. A jest to tady ještě ale. Kup tady ten hlavní člověk. Já kup tady dveře více, že mi pojde, ale. Jako, kup tady je jeden z těch hodných. Lidí. Ne z těch zlejch lidí. Ale tady hlavce. Jako,
Na to není žádná šance ani do, ale na tu růžovou ovci a to je šance jako honit. Na Oxo to je taky, na to Morího taky dobrá šance. Spojžoký, ten se mi nejspavnul. Spojžoký, ty se mi nejspavnul, já ho nestih vychotit. Já se spavnul Spojžoký, mám. A to velká byla šance, že se spavne. Spojžoký. Tak. Potom jsem musel zabít jeho. Vykladal jsem má plný, víc. Ale i tak no, že jsem to prostě nejvíc na YouTube a prostě smůla. Tak jak to vypadá tady? Šuš, tak opravdu stojí? To si je, on tak, že zbývá, že jo? Ty kokos. Ne, já se tady to už odstavu. Ne. A tady už zbývá jenom poslední políčko. Ty. Tak to si už vážně zalo. Jak jsem to nechal být a ne, určitě to nechal být. Ale to je nechal růst. Protože když se zruší nájna, tak to bude dát zase ovo, než to zase spane jdu. No a tady to vypadá hlavně růstě. To je nechali být. To je taky nechali být, protože to vypadá, že to bylo, to je ono chtěl být. Hej, chtěl jsem to být jako, aby to bylo jako, Silent Hillsky. Taky takovou buštěně, to se mi i podařilo. Je to chvíli, jestli to jít i kup to ten lís se na to dělá, ty fotky na to disku. Ale to musel dělat takový práce. Dá se do ty hrajdi, jo, to ojistí, že jo, aby to bylo fakt jistě. Zepředu. Ale i co můžeme udělat, je ten červený tým, ten prostě už je chráta jak dlouho a tady furt se třejí ta stíle ta rána rána se ty střídají po těch třech jako nikdy se je to vždycky bagne a to je podle to je to vždycky na začátek ty jo já se slubím protože se vždycky generuje ten svět že jo proto se vždycky bagne a vidět u Sandra by to bylo asi to no. Snou prohrál u Sanera, že jo? Těch dvou sen, takže celý ten seriál nebo film se točí kolem Sanera, že jo? Když se je tak pomenovaný ten seriál, kdyby vás to zajímalo. A potom tyhle plánu, kdyby se vážně chtěli, ale ty už vám čuná, aby vás se nestih. To už vám omlouvám, ale protože ve aftu mám na mě bohu, to může držovat na telefonu. To jste mohli vědět, že jej, furt jsem vydává na telefonu, sám, a furt tam byly jaký takový momenty a tohoto. Kdybyste vážně chtěli jít do toho, toho, řekněme, úplně projektu, je to, mám, tady to jak vyzvit, že by to možná šlo udělat do mě činkově znovu. Nevím, jak to teď tam vypadá momentálně, nedělal jsem se, ale když jsem naposledy tchal to tady džungle, takže po to, to mám to rekvizit, mám tady i to, možná bude natáčení v noci. Je to s baterkou, ale vlastně nevím nic vidět, že to udělám asi když bude začal noc, tak to, to dáme. No a pokud chcete, tak si můžete vybrat jako postavu chcete hrát a za jako postavu byste si chtěli zahrát tom scéně filmu. Můžu povědět, že už se slyšíme, tak už ani ty nejsou. Škoda. Ty, co bude proti nám, už nejsou. Ale pokud chcete, abyste vytvořili vy sami, jaký tým bude, bude to jedině dobře. A taky chci říct, že ono zaží, kdo jako prostě bude mít a jak to zraje. Proto potřebuji, no,
přístupu začátečníky. Ale pokud vážně ho chtěl, tak můžete mi napsat na Instagramu, myslím. Teď se to na Instagramu mají, tak mi můžu napsat, jestli chcete jít do tady toho projektu. Jen tak, si se zahrát tohleto. Takže jo, uvidím se, takže já zatím, čus. Tomorrow is so